Ahoj, zdravím všichni, já jsem Petr Vocelka z PCCZ a dáme si takový rychlý video pohled na powerbanku od Xiaomi s kapacitou 10400 mAh. Jak můžete vidět, její povrch je tvořen z jednoho kusu leštěného hliníku a působí opravdu povedeným dojmem. Na vrchní straně najdete jedno USB k napájení zařízení a druhé USB, kterým se powerbanka nabíjí. Odstín hliníku je téměř naprosto stejný s tím, který používá Apple u svých výrobků. Dokonce i hrany powerbanky jsou stejně nepříjemně ostré jako hrany Macbooku. Životnost je udávána na 5000 cyklů. Díky maximálnímu proudu 2,1 A dobijete vaše zařízení opravdu rychle. Bohužel k nabití samotné powerbanky dostanete pouze USB kabel a ne adaptér do zásuvky ten doporučuji zakoupit také 2A, protože s tím je pak baterie nabita zhruba za 8 hodin. Teď si dáme rychlý unboxing v balení. Zařízení je zabaleno v takovéto malé bílé krabičce a po otevření v ní najdete samotnou powerbanku, plochý USB kabel a papír o schválení prodeje na českém trhu. Obsluha samotné powerbanky je jednoduchá. Plochý USB kabel má na jedné straně klasickou koncovku USB Micro a na druhé straně pak neméně rozšířené USB verze A. Chcete-li nabíjet telefon, dáte jej do prvního portu a chcete-li nabíjet baterku, pak ji umístíte do druhého portu, který je menší. Po stisknutí tlačítka se rozsvítí diody dle stavu nabití baterie. Jsou celkem čtyři a každá z nich znamená 25 nabití. Jak vidíte, telefon jednou vše připojíte a powerbanka se automaticky aktivuje. V případě, že ji budete mít plně nabitou, jste zachráněni. Telefony s menší kapacitou baterie nabijete až 4 x velké fablety pak asi 2,5 krát. Odkaz na celou recenzi najdete pod videem. Děkuji za pozornost, hoďte odběr a čtěte BC Days.